Kiča, vítám vás u dnešního videa a dneska si ukážeme top nejlepší věci z vesnického fotbalu, jak vidíte, mám to tady připravený, takže se na to si vrhnem. Odkaz na celý video, ale prostě kdybyste se na to chtěli kouknout sami, tak to máte v popisku videa a já už to nebudu zdržovat a jdem si to pustit. Video je od Kidstar, nevím, co to vyslovuje. Budu to mít puštěný bez zvuku, takže jdeme na to. Oh my god, to muselo asi hodně bolet. A ten týpek tam, že úplně, ty vole. Tady to asi už viděl každý možná. Ty vole. Dobrý tělíčko. Ty král, ten do ní zajel. To je minimálně na červenou kartu. No, minimálně. Prostě to jde jen na červenou kartu. Žlutou kartu, tak teda musí být podplacený rozhodčí, nebo mega hodný rozhodčí, ale tohle je prostě vůbec nevím. Viděl jste toho týpka? Jestli ne, tak to já ne. Reklama. Já ty reklamy tak tohle nesnáším. Dobrý. Pojď. Au. Taky bolí, no, to je taky úplně zbytečný. Jako tohle. Práska, ale jak se tam ten úplně bol, ty krásy. Tak muselo bolet. Jasný kontakt, jasná penalta. Jako ty, to je dobrý simulování. Ještě jak se běží ještě za mnou. To je taky dobrý. To už jsem viděl. Jo, bum. Hezký týpek. A ty to přehodí. Ne? Jo, teď tohle jsem taky viděl. Je to taky viděl. Tady koukejte sem, jo, takhle. Jako nakopu. Tak pozor. Poslala nějaká? Jak se v tomhle tom můžou rozeznat? Jako oranžová, červená, já to nechápu. To ne, není zase takový různý faul. To ta noha tam byla, no. Zaškodnutím. Ale není to prostě na faul, no. No to asi taky vidí už každý. To prostě štěstí, že se to k němu odrazí. A další reklama, já nevím, tak co se děje. Tyhle, kdyby šli vypnout. Super. Že to budu muset ještě vydržet 7 minut. Tohle prostě pobaví. Když je samozřejmě po fanoušek těch podřeb. Tady. Ježišmarja, no tak chudák. Je pěkný centr. Tak to, když to takhle trefíte, tak potom jako je to se prostě nedá chytit, když to je takhle kroutí, jako když se to takhle, tak to nemáte šanci chytit, to mi věřte, já jsem několikrát chytal. Já mu tam ještě mohl tu kopačku.
se klepnu normálně, to muselo bolet. To mě úplně, tam do něj skočil s půtama. Jo. Tohle je na 5 zápasů. Top. Minimálně. Ježišmarja. No, jak tam skočil do TT. Prask. Oh, měla s ní redka. Redka. Ten hrál vůbec balón. Proč je to zrovna 11, ty krásy? 11 je má oblíbené číslo pro ty, kdo to neví. Teda odehrál to dost neférově, to nevím, že jako ne. Okay, center. Nekecej, ne. Nekecej. Ty vole. Jsem zvědavý, jestli to hodí někam jako dobře nebo co. Já nechápu, jak se tohle může stát. Jako já házím auty poměrně často, ale tohle se mi snad ještě nikdy nestalo. Je přímák pěkný, nebo to zase bude? Tak to je ty vole. Ne, to by se hrál, to bylo líp i patamat. Tady to by mělo být za význam. Zase reklama další, no to je super, ty vole. Tak super. Tady vůbec nevím, co mělo být za význam. Jo, on to asi chtěl dobit. On to moc chtěl dobit. Ten nějaký pěkný přímák, nebo zase... Ty vole, to já nechápu. Jo, tady to asi už viděl taky každý. To ty chceš odkopnout, ty vole. To je prostě takový blbý. Ježišmarja. To bude nějaká pěkná penalta, nebo uvidíme. Že tady. Nebo jak to říct. Je tam přímo, jsem teda hodně zvědavý. No tak pojď sem kam jdeš. No tak ty vole, no, pak tohle je jiná liga. Krásný. To je gol absolutně bez šance. To bude zase nějak pěkný. Pěkný vlastňáček. Ty to chceš zachránit, tak si to kopneš do tyče a potom prostě to tak ještě do svý brány. To je prostě, nevím, co k tomu říct. Ty vole, když tam okolo mě nikdo není. U toho borce. Tady to vidíte, že tady u toho borce nikdo není. Ty vole, ono to stejně. Dá takhle. Já nemám co říct k tomu. Tady to bude nějaký pěkný přímák. To zase bude, co mi to bude zase jako někam, jo, přesně tak jsem to myslel. Tak tady to už jste asi taky viděli všichni. Krásný gol, škoda, že byl vlastní.
To byl vlastně gól, ne? Jako bych to tušil. Počí reklama. Že máme ten zvuk. Ještě to vypadá dost úchylně. Jako bych to tušil. To bych fakt nechtěl. Pic. To zmizlo v té tmě nebo v tom stromě. Pěkná ráno, to ne, že ne, jenom to trefit do té brány. Mu to skákalo. Ještě jednou teda. A to penalta. Ale gol. Ne. Hezky. Ale. Ty vole. Ještě něco. Jej. Dobře, no. Všechno? OK, tohle si pustím příště. Já tedy doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě sdílejte, lajkujte a hlavně odebírejte, blížíme se k hranici 50 odběratelů, takže určitě odebírat, můžete i odebírat tento kanál, je to dobrý kanál, to je jako fyzitiva. No to je jedno, prostě se mějte a já se s vámi loučím a čus!